Vás zdravíme a vítáme vás u našeho videa. Já jsem Klára. Já jsem Kuba. Já jsem Majda. A tohle bude naše video, doufám, že se vám bude líbit. Dali jsme se s tím práci, tak se uvidíme za chvilku. Zeleneč. Zeleneč je krásný pro vás i vaše okolí. Krásné prostředí pro vaše mazlíčky. I pro vás. Můžete si užívat. Máme krásnou cyklostezku, na které můžete běhat a další sporty. Krásnou podzimní atmosféru. Máme krásné hřiště, na kterém si můžete hrát, běhat. Tancovat a klouzat se, houpat se a všechno ostatní. Hřiště máme jak malé, ale i větší. Je tu menší hřiště na fotbal. Máme tady workout, na které můžete posilovat. Ale takhle ne. Doufám, že se vám naše video líbilo. Děkujeme za pozornost. A uvidíme se zase snad někdy příště. Takže čau.